Vítejte u další Off-Tour garáže. Míra přijel podívat se za mnou a společně dneska něco poděláme. No, a že na tohle jsme experti, viď? To by nám šlo. To by nám šlo něco podělat. Každopádně tenhle ten díl sponzoruje AUXBeam. Super značka, která vyrábí světla a má s nima už poměrně dost leté zkušenosti a i v oborech námořní, mají na lodě. Na lodě? Na lodě, to cpou na lodě, na pracovní stroje. Jasně. A mimo jiné, a to nás zajímá, na offroady. Tak to je zajímavá informace. No a tím, že Jeep samozřejmě nesvítí, ty jeho svíčky ve světlech, že jo? Ty bludičky tam. Ty bludičky, takže jsme se rozhodli, že budeme dělat takový malý upgrade. AUXBeam byl tak hodnej, že nám poslal dvě krásný dálkový světla. Jsou dálkový, jestli Jo, svítili daleko. Svítili daleko. Zatím jsme zkoušeli jen tak jakože na ponku. No a kromě toho, že vám řekneme, jak se nám ty světla líbí, tak vám taky řekneme, jak se správně zapojujou. První, co tady máme, je kabelový svazek, který jsme dostali přímo od AUXBeamu, součástí balení, což je vždycky fajn, než něco bastli doma na koleni. A jak Míra vtipně poznamenal, a vůbec to nevypadá, že by to bylo takový volšový, jako jsem zvyklý, když něco přijde z Číny. Opravdu ty průřezy těch kabelů jsou odpovídající tomu elektrickému příkonu, který ty světla mají. A stejně tak vlastně přívody k těm světlům, tady ten kabelový svazek je pro dvě světla, a každý to světlo má svůj vlastní přívod. Spínaný je to tady tímhletím relátkem, který má 40 A, tak by to mělo vypadat, dámy a pánové. A ovládací kontakty k tomu relátku jsou samozřejmě podstatně tenčí. Na jejich konci je tlačítko nebo vypínač, kterým se to rozsvěcí a zasíná. Ten teda trošku volšový je. Tak já bych to nejdřív otestoval, jak to funguje. Dobrý bude mít na všech těch koncích bužírku, abych si tady s tím neškrt někde o naviják a neudělal zkrát. Tady pojistkový pouzdro. Pojistka vevnitř je zelená. 30 A. Tak by to mělo vejít. Hele. Funguje to a tady dokonce signalizace, proto tam vedou 3 dráty. By the way, to se mi hrozně líbilo, jo. Já vůbec nevím, co jsi teďka dělal, vůbec nevím, co se tam jako na tom voltmetru nastavilo, vůbec nevím, co tam běhalo za čísla, ale vždycky jsem od tebe pomáčknutí slyšel Proměřoval jsem, jak funguje ten vypínač a už víme, že to spíná bílej a modrý. A černý je pravděpodobně signalizace, to tak vypadá. Další věc, co nás zajímá, je, kolik to světlo vlastně bere proudu. Hlavně si tím neblikni do obličeje, kámo. Ty vole, to je pravda, vole. Cože? To jsem nevymyslel. Řeknu ti jednu věc, asi by si chvilku neviděl. Skoro 4 ampéry. Tak dejme tomu, ať se to dobře počítá, řekneme, že 4. A máme tady 12 V. Tak 4 x 12 je 48. Takže to světlo má 48 W. Každopádně, co je pro nás důležitější, bere to prostě 4 ampéry. A to relátko je 40 A, takže teoreticky relátko by zvládlo 10 takových světel, než by schořelo. A pojistka je v tom kabelovém svazku 30 A, takže dobře, 7,5 takových světel, než by se přepálila pojistka. A proč to řešíme? No, my totiž máme dvě ty sady. Máme 4 světla a přemýšlíme, jestli na jeden tady ten svazek kabelový můžeme dát všechny 4 světla, a nebo jestli budeme muset natáhnout ty kabelové svazky 2, nebo případně si vyrobit svůj vlastní. No a to jsme teď vyřešili. Použijeme jeden svazek a dáme na ně 4 světla a nemělo by to schořet. Jak si tady můžete všimnout, tak Míra používá vodotěsný pojistkový pouzdra. Tady to bohužel vodotěsný není. Ale relátko vodotěsný je. Pojistkový pouzdro ne.
Takže pokročili jsme kousíček dál. Jeden ten kabel, který vede vlastně k tomu světlu, jsme protáhli tady takhle a mezi dveřma a gumou jsme ho dotáhli až tamhle nahoru na střechu. A ten druhý, který vede k tomu druhému světlu, vzhledem k tomu, že máme 4 ty světla, tak nepotřebujeme. Jsme se Počkej, je to ten správný? Já si srandu. Protože průřez těch vodičů je opravdu velký. Tohle to je jako, nevím, nedokážu odhadnout, ale změřili jsme si to, spočítali jsme si to, potočit tím nějakých 16 A, což takovýhle drát 16 A prostě bez problému zvládne. Takže proto jsme tam protáhli jenom jeden, druhý jsme ustřihli, použijeme ho jako propojovačku mezi těma jednotlivými 4 světlama, které budou na té střeše. A nahoru odsaď od toho relátka, který schováme tady hezky za pojistkovou skříň, nám povede jenom jeden vodič. Dvojitej. Protože elektrika jsou 2 drátky. Jeden tam a druhý zpátky. Tak to jdeme vyzkoušet, co? Aha. Tady máš kladívko a ventil. Tyjo, člověče, potkali se ti ventily. Ukáž. A tak tohle je ale epesní. Jak jako využít něco, co fungovalo úplně jiným způsobem a úplně na něco jiného? To jsem vyráběl sám, ale inspiroval mě kámoš, který ty má taky tak. Jako, jsi šikovnej. Jsem ti to říkal? No, občas vole mě pochválíš, no. Ty vole, ale já tě chválím vždycky, když to za to stojí, jo, ale tě pochválím, víš co? Došáneš tam, jo? Já jo. Potřebujeme 10 díru. Chceš 10 vrták nebo předvrtáš? Asi předvrtám. Srabe. Nejseš kolmo. Tady máš další vrták, Miránku. Jenom dvojnásobek. Ale a nechceš mi tam pod to něco radši dát třeba? To je zbytečný, prosím tě. Máš si, to dáš. To vychází, super. Vychází hodně dobře. Fakt pod to něco jako chceš, jo. Míro. Jako jsem srap, já vím, ty vole, no. A počkej, no. Jak se strašně snažil netlačit. Nevyšlo to. Ty vole. No. Jo, tak super. Je to dobrý. I s malýma otáčkama bych šel do střechy, člověče. Přátelé, a co je tady skvělý, jsme se shodli se Zdendou, že nás fakt baví jako různý detaily, jo? Když výrobce nad určitýma věcma přemýšlí. Tak tady teda je potřeba si to odmontovat z téhle strany, povytočit maximálně, co to jde a zandat šroub. Tady vidíte, že jsou tady vylisované takové výstupky, které už nedovolí tomu šroubu se otočit. To znamená, že máte o půl práce míň s tím, že to prostě uchytíte v klidu v jedním klíčem. Geniální. No a já taky ještě teda něco pochválím. Ty šrouby jsou z nerezu. Tak by to mělo být. Teď jsem si uvědomil jednu věc. My jsme vám na začátku slíbili, že vám řekneme takový ty pravidla z hlediska zapojování takových přídavných světel. A ono je tady vlastně vyřešený. Tady vlastně s touhletou sadou není vůbec potřeba nic jako řešit.
Zákon totiž říká, že takovýhle světla, aby to byly přídavný, tak nesmí být připojený na dálkový. Musí mít samostatný vypínač a dokonce je tam ještě napsaný, že ten vypínač by měl mít nějakou kontrolku a ta kontrolka by měla být v zorném poli řidiče. Pokud to tak je, tak byste za ty světla neměli dostat pokutu. Pak teda ještě samozřejmě by měli mít Ečko, měli by mít evropskou homologaci. No. Každopádně tady ten vypínač, pokud ho umístíte do zorného pole řidiče, tak má dokonce i světýlka. Dobrý. Namontováno, seštelováno, připraveno a jsme na poli, na tom testovacím poli, kde Zdenda vždycky testuje všechny tyhle světýlečka. Já otáčím kameru dopředu. A tohle jsou potkávací, Míro? Tohle jsou potkávací. Tak dej dálkový. Tohle jsou dálkový. Aha, dobře, já si zazoomuji, abych to světlo viděl. A teďka takže zapni aux beam. Tak počkej, zkusíme to na potkávací a aux beam. No, zkus. Počkej, a to, že se to úplně rozostřilo. Kámo. To není vůbec blbý. Hele, jako... počkej, dálkový teda a dálkový plus aux beam. Ty vole, jako... Hele, máme to namířený dolů. Já to řeknu jinak. Vypni světla, nech jenom aux beam. OK. A teď zapni světla. Tak jo. Hele, a míří to docela dolů, nemyslíš? Míří, no. Že to má navíc. Zvednem to kus. Zvednem to. Zkusíme to. Hele, když nemáš světelnou rampu, nemáš offroad prostě, to je jasný, že jo? A já už konečně mám offroad. Yes! A přátelé, teďka mě zkuste blikat, jo? Teďka na mě zkuste blikat, vole, že nesvítím nebo něco. Čeká vás punishment, tyjo, totální trest boží. To je pecka, mám radost. Hele, mě ještě napadá, jdeme odkrokovat, uvidíme, jak daleko to bude svítit. Hele, schválně, odkrokujeme, jak daleko ještě uvidíme fakt jakože na zemi dobře před sebou. OK, aby nám to ale nikdo tady neodkradl, až budeme ty kilometr od auta. To možná jo, no. A ne, tady se nekrade, v pohodě. A 1, 2, 3, 4, 5, 50, 70. Děláš si prdel. Šlo slunce. Tak tohle je brutalita. No hele, teď jsme 60 metrů od auta, jo. A ještě si vidíme a můžeme normálně natáčet, jako. Otoč se proti světlu a úplně v klidu jo? Tě zvládnu natáčet, světla mám dost. 60 metrů od auta. A když jdem se dál? tak Jdem 100, kámo. Zkusme 100. Tak jo. 100 metrů, kámo. 100 metrů a furt můžeme natáčet. I s naším malým čipem. To svítí ale jako hrozně daleko ještě. Jako dá se říct, že prostě vidíme až na horizont, no. No. A ten horizont je ještě podle mě tak 300 metrů odsaď. Určitě. Já mám pocit, že ten horizont je asi od auta teďka asi půl kilometru, hele, mám pocit. A když se otočím zpátky k autu, tam auto není, jo. To je pekelný, to je hrozně pekelný a mám z toho strašnou radost. Jako, myslím si, hele, možná napište do komentářů, jestli by vás zajímalo srovnání s mým Osramem. A postavíme to vedle sebe. Když napíšete, když dáte, kolik? 150 lajků. 150 lajků, tak postavíme naše 2 káry vedle sebe a uděláme battle, kdo svítí dál. OK. To je ale dobrý nápad. Tak lajkujte, komentujte, na všechno odpovíme a my děkujeme aux beamu, protože tohle je fakt pecka. Ty, já jsem nadšenej. To je fakt bomba.